Myslíte si, že jsme svobodní? Všichni lidi? Třeba vy nebo všichni lidi. No, tak já svobodná jsem, ale na jednu stránku nejsem, protože věřím v Pána Ježíše už 30 let. Jo, tak jestli jsme svobodní, no. Asi určitě ne do jistý míry a možná to je do jistý míry i správně, jelikož třeba jen například konkrétně svoboda slova určitě být nemůže, že pak by člověk mohl i lhát. Protože tady je demokracie. Já nevím. Tak já tady žiju, tak jsem svobodný. Celkově společnost je svobodná, nebo? Když bydlíte tady, tak asi máte svobodu, ne? Bych neřekla. Co to myslíte? Mají dluhy, exekuce. Což jako svoboda je hezká věc, je to hezká idea a určitě ji nemáme, ale byly už i horší časy, kdy jsme tu svobodu ztráceli mnohem víc a kdy jsme o ní přicházeli mnohem víc. Můžeme být rádi, v jaký době jsme, v jakém stavu té svobody vlastně jsme a jestli je správně úplná svoboda, asi těžko říct. Máte dobrý téma, to je takový hodně sice otevřený, ale jakože může to být úplně cokoliv, co si pod tím představit. Já jsem nebyl politicky nějak uvědoměný v té době, vůbec ne. Jako já nevím, tak oni změnili najednou vlajky, tak tím pádem nám odebrali i sochu vojáka. Ale Masaryk měl ještě spoustu dalších jako kdyby záporných vlastností, o kterých se nemluví dneska. Nepůsobí to na mě dobře, protože já na rozdíl od těch lidí vím, co bylo potom. No a teď před 39. se znova vrátila, ale na jiný náměstí už. In Begleitung von Gauleiter Dr. Juri traf der Reichsjugendführer in Brünn ein. To se mi vůbec nelíbí. Ale ty lidi se taky netváří moc nadšeně. Němců, kteří nevítali Hitlera, bylo minimum. Většina ho vítala a bylo to daný proč? Kvůli hospodářské krizi a kvůli bídě. A on jim přinesl naději. Nyní přichází hrdinný tragický motiv z nejdrsnějších této naší války, zdeptané, stýrané, zmučené Brno. K vojsku se připojují civilisté. I ti tvoří dnes československou armádu. Armádu pracujících a budujících. No a hned, jak jsme přišli, tak jsme se začali slyšet o tom, co se děje v Brně. Jak Rusové kradou a znásilňují a to jsem si potom uvěřil. Toto byl dekret, jakože všem Němcům budou zabaveny majetky a byli odsunuti. Na Zeleném trhu v Brně se shromáždili zástupy, aby vyslechli slavnostní vyhlášení dvouletého plánu. Dvouletku vyhlásil předseda Zemského národního výboru, píše. Náměstek předsedy vlády dr. Zenkl promluvil o významu dvouletky. Jdeme do doby, která má znamenat i naše plné a důsledné osvobození. Jde o nový svět, o nový řád, o nový život. No, to je pěkné, ale já se... Co tam měli budovat, nebo obdělávat pole? A děvčat obdělávat ladem ležící půdu v pohraničí. V posledních minutách před odjezdem je tu pochopitelně život. A teď prosím ještě snímek při rozloučení. Nyní tedy lid, to jest vy všichni,
A my všichni musíme světu dokázat, jak si ceníme své republiky, svobodné, československé. Tohle je hezký, kdyby to nebylo v takových souvislostech. Šťastnou cestu a hodně úspěchů. Hodně úspěchů těm, kteří na výzvu Československého svazu mládeže neodpověděli slovy, ale činy. A co dnes blízká uvolnění, zpívá shledání. Tady byly veřejné záchodky, tady v těchto místech. Nahoře byla trafika a dolů zleva a zprava se šlo na dámský pánský záchod. U hřibku to bylo randiště, takový, tady si dávali párky sraz. No, u hřibku, tak jak se říkalo, stejně jako u Medvídka nahoře na České. To víte u Medvídka, ne? Já jsem byl na vojně, takže jsem byl v ruském zajetí tady v Brně. Tam nás zajali Rusové, obsadili kasárna. To byl ale 68. To byl Pozor. 8. Asi záleží, v jakém smyslu se na to člověk podívá. Já žádný názory nemám, takže mě to jako nevadí. Bylo až potom, když se zmocnili bývalí komunisté všelijakých věcí při těch privatizacích, jo, tak to v prvé řadě oni, lidé byli poctiví. Ze zdi na mě tupě zírá po trezoru temná díra, poznám tedy bez nesnází, že tam nepochybně něco schází. Ve zdi byl totiž po dědovi velký trezor ocelový, mám tedy ztrátu zdánlivě minimální. To si asi budete pamatovat, 1977. Tak to jo. Tak to mám tady. Tu si pamatujem, tak 77 to si pamatujem. Syn se narodil, no, tak jsme tady. By to vždycky od dětí, jo, co bylo. S kočárkem. I ten začátek, já nevím, 1970 a až potom ty další léta, tak měli k sobě daleko blíž. V hospodách se hrálo, jela jste tramvaj z přehrady, vždycky tam byla nějaká kytara, zpívalo se, jo, učitelky ještě nebyly trestány za to, když dali někomu záhlavec, nic, jo, jsme pamětníci tady té doby, ale lidé byli srdečnější v každém případě. Nevím, já jsem, že jako je to čím dál horší, jako v té společnosti. Je to modernější, teda některé věci jsou modernější tady, ale nejmodernější zase ne úplně. A tak takový styl moderního umění spíš, no. To umění se trochu změnilo. Já vám chci říct jednu radostnou zprávu. Včera jsme dostali od nějakých soukromníků čaj. Ten čaj tady zůstal do dneška a nikdo ho neukradl. Časy se změní. Tak ty lidi působí rozhodně optimističtí než v těch předešlých závěrech. Tak. Který je to den? 17. to nebude. To asi těžko, že? To asi mi neřekla. Myslím si, že jo. Myslíte na A? Když se vzvonilo, ano, to vy jste nezažili, že? To jsme tady byli, jo, to jsme tady byli, jo. To jsme tady stáli a těšili se, že to bude fajn. Doba, protože lidi byli semknutí, nikdo nebyl egoisticky tak založen, že by se snažil odrbat ty ostatní. Nemáme, nepodporujeme žebráky, nezlobte se. Nemáme. No, já to beru tak, že... To jsou profici, já jsem je viděl, byli v Lázních, potom se přestěhovali semka do Brna, tak krásně dovedli dělat, že nemají nohu a tady potom chodili na pivo normálně. Tak
tehdy panovala iluze, že budeme mít opravdu neomezenou svobodu. Všechno bylo nový, ale byli nadšení. No, já teda nevím. Já pomeranče normálně vůbec nejím, takže to by muselo být, abych já si pomeranč vzala. Chutnají úplně stejně, i kubánský tyhle, akorát, že ty kubánský byly plný pecek a tyhle ne. Jinak je to úplně stejná chuť. Vážení diváci, u televizních obrazovek TV Chaos vás vítá Fugas Carreras. A teď už se jen pohodlně usaďte a vychutnejte nabídku pořadů pro dnešní večer. Přijdu domů, po těžkém dnu v práci, s tím, že konečně zažiju nějakou legraci. Dozvalím se do křesla a pustím televizi, s nadějí, že všechna únava rychle zmizí. Na obrazovce vidím utáplej ksich v sáčku, mikrofon u držky a komentuje rvačku. Je na něm vidět, že by ruku k dílu přidal, pro trochu víc krve a novinářský metal. Všichni cítíme, že ve spolužití Romů a ostatních obyvatel není mnohé v pořádku. Obvinujeme se navzájem z přemíry humanismu, z nepřizpůsobivosti, z agrese či dokonce z rasismu. A při tom poukazování na chyby druhých nebývá dost ochoty přiznat si chyby vlastní. Já jsem teď moc svobodný nebyl, já jsem tady byl přestěhovaný na Bratislavskou za jednou ženskou a se tam stěhoval, protože to bylo hrozný. Že se necítíte? Život hrozný tam, no. Rozumíte mi? Mezi těma Romama. Lidi báli, že se zase vrátí Sudeťáci. To byl velký strach a velký téma. Ty Němci, tady to bylo takový jako dvoustrany. Na jedné straně těm Němcům všichni lezli do zadku, když to řeknu slušně, protože oni měli peníze, my jsme byli fakt obrovský chudí proti nim. To se nedá srovnat, jak je to dneska. A na druhé straně byl takový jako fobie a strach, že si budou chtít tady všechno rozebrat, všechno vzít. Tak Němců jsme se po roce 89 báli, protože jsme měli strach, že budou chtít zpět svoje majetky, které jim byly zabaveny po druhé světové válce. Srovnáš to, jak my teďka všichni na tom Svoboďáku stojíme a díváme se na ty kapely, stojíme tam, ale v 90kách tam lidi prostě skákali a užívali si to. To je takový uhlazený. Tehdy to bylo, ty kapely tam byly strašně často, bylo to jak na koncertu, spíš jak na kolotočáku. Tak to já si teda vůbec toho nepamatuju. Spíš jak na kolotočáku. Já žiju jako člověk. V Brně. To je další zrůda tady, že? Akorát ten Fuchs to tady skurvil tou bankou, nebyla pojišťovna předtím. No, změnilo, moc se to teda nezměnilo, když se to tak veme. Že jo? No, ty domy tady všechny jsou, ale je pravda, že teda jak vydlážděli to tady. Bourali kostel, už dávno teda. Rozkvět ten tady funguje 60 let. Ale když to vezmete v potaz nějakou tady diktaturu a totalitní režimy, tak asi z tohoto pohledu jsme určitě teďka víc svobodní. To asi se musíme ani o tom nějak debatovat. Aspoň takový je můj názor na tady toto. Můžeme být svobodní, můžeme být oblékat se jak chceme, můžeme říkat, co chceme, prostě máme svobodu slova a svobodu prostě děje. 4 mamlasy taky zůstávají. To dneska je všechno jakoby pryč, každý se spíš zahleděnej do sebe, takže my jsme pamětníci takové doby, kdy jsme byli víc do toho života začlenění, takového toho společného. Já si rozhodně myslím, že my jako lidstvo nemůžeme být nikdy svobodní, protože jsme všichni úplně jiní. A já bych to přirovnala k tomu, že jsme jako figurky na šachovnici, které jsou všechny naprosto jiné. Alespoň tohle je můj pohled na situaci. A že vlastně chodíme z horšího do, dejme tomu, horšího. A vždycky si jako společnost myslíme, že kdykoliv to, co je před náma, tak bude lepší. Nějakým způsobem nás z toho horšího vytáhne, ale podle mě jdeme z toho horšího do stejně blbýho a zlýho. No, já si zase myslím, že to nemáš takovou spojitost a pro každýho znamená svoboda něco jiného. Cesta je prach a štěrk a udusaná hlína a šedé šmoury kreslí do vlasů a z hvězdných drah
máš perk, co kamením se spíná a pírka touhy z křídel Pegasů a z hvězdných drah. Máš perk, co kamením se spíná a pírka touhy z křídel Pegasů.